Ahoj, děti! Na straně nadepsané O, plný kruh, v prvním cvičení jste si procvičili čtení písmen. Nyní si vezměte sešit a procvičíme si pomocí diktátu psaní písmen. Nadiktuji vám šest písmen a vy je postupně budete psát. Tak máte tušku ořezanou, samozřejmě. Hezky sedíte u toho psaní, tušku držíte ve třech prstech a už čekáte, co vám řeknu. Výborně. Takže nejdříve to bude písmeno S. Takže napište na začátku řádku S. Děkuji. Takže pro kontrolu ještě jednou já píšu písmeno S. Výborně. Necháme mezeru. Každé písmeno. Tady bude mít svůj domeček. Další. O. Řekl jsem to krátce. O. Pro kontrolu píšu písmeno O. Dobře. Mezera. A. Mhm. Píšu písmeno. A. Krátké A. Další. O. Mhm. Slyšíte dobře. Protáhnul jsem to píšu písmeno O. O. Další. L. L. Píšu písmeno L. Tak, a sliboval jsem šest písmen. Tak tohle bude poslední. Zase se mezera. E... Napište. A já pro kontrolu. Píšu písmeno E. E. Výborně. Zkontrolujeme si náš diktát s O A O Máte tam čárku? Výborně. L E Výborně. A máme další diktát písmen za sebou.